Na poli u Neplachova na Českobudějovicku vyrostl pod rukama 3 studentů katapult. Vysokoškoláci se stavbou zabývali téměř celé prázdniny. A vy se teď můžete přesvědčit, že tato replika starověké zbraně je navíc plně funkční. Výška 7 metrů, váha konstrukce přes 1 tunu. To jsou parametry katapultu, který postavili 3 vysokoškoláci na poli nedaleko Českých Budějovic. Čerpali jsme z literatury trochu, ale v literatuře jsme moc nenašli. Ale potom hlavně z internetu, z obrázků a občas nějaká skripta. Tento katapult, odborně zvaný trebušet, dokáže vystřelit projektil o váze 4,5 kg do vzdálenosti až 90 metrů. Nabít stroj přitom dá pořádně zabrat. Musí to tahat 3 chlapy, protože to závaží má 360 kg, takže je to náročný. Kluky prý inspirovala počítačová hra. Místo toho, aby se o prázdninách nudili, začali se stavbou konstrukce. Příprava trvala autorům zhruba měsíc, samotná stavba pak 3 neděle. První odpal se nám moc nepovedl, protože kapsa, která má vymrštit kouly, se neotevřela. Druhý probíhal stejně a pak už to šlo dobře. Chceme zkusit ještě noční, ale zatím se nám to nevede. No. A s jakým nábojem to noční? No, ohňovým. Trebušet prý jako obléhací zbraň znali už staří Číňané. Autoři tohoto neplachovského by teď chtěli, aby jejich dílo zdobilo nějaké turistické místo. Michála Klárová, Televize Nova.